Honza Hřebejk a Rudolf Biermann. Když se na to podíváte, tak podpadne taky tomu, že Nestyda, Svatá čtveřice, Nevinnost. To jsou tituly, které spolu vlastně... Je pan Hřebejk režisérem Můžu poprosit. Jsem sice režisér, ale u tohle filmu budu pozorným divákem, tak se moc těším. Jsem zvědavý, jak to vylezlo ze střižny. Vůbec nevím, co čekat. No byl jsem v dobré společnosti, tak jsem se snažil co nejmíň kazit. Uvidíme, jak to dopadlo. Omlouváme, ono v tom chladu se mluví někdy trošičku komplikovaně, nicméně. Přece jenom jsem z toho trošku nervózní, jak to celý dopadne, ale hrozně se na to těším. Jsi povrčivý, možno něco robíte, alebo nerobíte předtím? Nejsem povrčivý. Ale těším se, já se těším.